Nádherný zámeček za 60 milionů. Našem 15 pokojů, to se mi zdá málo. Člověk by měl umřít mladý. No jo, to už jsme prošvihli. A teď hold to musíme nějak vydržet. Nazdar, táto. On je táta strašně hodnej. On je veselý, přátelský a strašně velkorysý, ale... Čím je starší, tím je bláznivější. Nechodí na pohřby, nepíše kondolence. Ze smrti se dělá legraci. Z těch smutečných oznámení dělá vlaštovky. A tak je to se vším. Chtěl bych říct, že mám svou ženu rád a že se polepším. Babí léto. Film i pro ty, co nechodí do kina. Ve vašem kině od 27. září. Já se ti, člověče, do toho tak vžil, že jsem tomu málem uvěřil.